Hezký den všem. Hodně mých přátel se mě ptá, co vlastně dělám, jak to, že tolik cestuji, řídím si svůj čas a nemusím sedět někde v kanceláři nebo něco podobného. Ale i já jsem během studií a po nich pracovala na zaměstnanecký poměr. 6 let jako letuška, protože miluju letadla a cestování. Myslela jsem si, jak se díky tomu podívám po světě, ale realita byla úplně jiná. Prakticky veškerý čas jsem trávila v letadle, cestováním tam a zpět, pořád dokola. A to kruté vstávání na ranní lety nebo noční lety. A pak mi jednoho dne řekli, že musí udělat škrty v zaměstnancích. A co se stalo? Když pracujete jako zaměstnanec, máte peníze, ale když přestanete, nemáte najednou nic. A proto jsem si řekla, že tohle už nechci znovu zažít. Rozhodla jsem se pro jiný způsob vydělávání peněz, abych si vytvořila tzv. Pasivní příjem. A také jsem chtěla něco víc, něco, v čem se budu moci realizovat a rozvíjet. A tak jsem se začala intenzivně zabývat geniální myšlenkou, která se dá dělat i využívat kdekoliv na světě a pomáhám tak budovat největší nákupní společenství. Díky jedné cashback kartě, která funguje už ve 47 zemích a která propojuje svět zákazníků se světem obchodníků. Zaujala mě myšlenka volby. Můžete být pouhý uživatel a získávat výhody, nebo být obchodní partner a zvyšovat si obraty, nebo přidat ruku k dílu a podílet se na tvorbě celého projektu. Ale to, co přišlo asi před rokem, mě úplně dostalo. Jsem Bára Zaoralová a teď se pojďme podívat na jednotlivé možnosti, jak využít nástroje této společnosti v náš prospěch. První možnost je stát se zákazníkem. A té jsem využila jako první. Proč? Je zdarma. Líbila se mi myšlenka dostávat zaplaceno za nákupy, které stejně dělám. Při svých nákupech předkládám tuto cashback kartu nebo mobil a tím získávám u našich obchodních partnerů výhody. Jaké výhody mám? Cashback neboli peníze zpět na bankovní účet. A za druhé body. Nákupní body na slevy. Protože nakupuji často, získávám tímto způsobem ročně 1000 korun zpět a 10 000 na další slevy. Vrací se mi peníze z nákupů v obchodech, restauracích, ze servisu, kam jezdím s autem, z pohonných hmot nebo z květinářství za rohem. Ale také z nákupů na stovkách online shopech, kde se dá koupit téměř všechno. Další možnost je stát se obchodním partnerem. To znamená, pokud vlastníte nějaký obchod nebo nabízíte služby, můžete použít náš věrnostní program jako svůj vlastní věrnostní program pro své zákazníky. Proč to udělat? Co vám to přinese? Zviditelnění na našich stránkách a v mobilní aplikaci každého zákazníka. Ale to nejdůležitější, nové zákazníky a vyšší obraty. Existující obchodníci se navzájem podporují a posílají si zákazníky mezi sebou. I malý obchůdek se díky tomu může stát součástí tohoto nákupního společenství a vzít si tento program za svůj a mít určitý podíl z obratu velkých obchodníků. Jak je to možné? Jakmile pošle svého zákazníka k jinému obchodníkovi nebo například i ke konkurenci, tak za to dostane zaplaceno. A kromě toho všeho si udrží stále zákazníky, protože ti se rádi vrací k tomu, kdo jim dal nějakou výhodu a ještě spontánně ho doporučí dalším známým. A proto, aby to všechno takhle fungovalo, je potřeba takzvaných marketérů. Tato myšlenka se mi zalíbila natolik, že jsem se rozhodla ji šířit a mít ze všeho více. Na jedné straně komunikuji se zákazníky a na druhé straně pro ně vytvářím nákupní možnosti, tedy přivádím obchodní partnery. Miluji hlavně to, že jednou něco udělám a díky tomu mám neustálý příjem. Myslela jsem si, že už nic lepšího společnost nemůže přinést, že už se není kam posunout, ale firma nás pozitivně vyvedla z omylu, protože spustila spolupráci s těmi největšími a dala nám možnost se stát jejich sponzorem. Cashback program se stal natolik populární, že ho vzali za vlastní velké sportovní kluby, jako například Slavia Praha, Rapid Vídeň, HC Slovan Bratislava, Lech Poznaň, Legia Varšava a další. Zapojil se dokonce i velký sportovní fenomén MotoGP.
Všichni rozdávají svoje cashback karty a jejich fanoušci pak nakupují u našich obchodníků. A z každého jejich nákupu jde 1% těmto klubům, především na podporu dětí a mládeže. Díky nástupu sportovních klubů do našeho cashback programu se mi otevřela možnost stát se sponzorem. Co to znamená? Znamená to, že se můžu spolu podílet na kampani a mám pak provize ze všech nákupů těchto fanoušků. Pravidelně ze všeho. A nejde už jen o sport, protože například v Rakousku se připojili hasiči, jak dobrovolní, tak profesionální. Různé řetězce, asociace, sdružení. To znamená, že i z těchto nákupů mám jako sponzor provize a díky této možnosti jsem se vytvořila jistotu a zajistila pravidelný pasivní příjem nejenom pro mě, ale i pro mou rodinu na několik let dopředu. Teď už asi chápete, že na můj cashback svět nedám dopustit. Už jste někdy měli možnost být na začátku obrovského projektu, jako například, když se přerozděloval trh s platebními kartami? Tuto šanci jsme tenkrát nedostali. Nechali si ji banky pro sebe. Nyní stojíme u něčeho podobného. Nebo chcete raději dalších 40 let pracovat, abyste pak možná získali nějaký důchod? Příležitostí v životě nedostáváme mnoho a tohle je jedna z nich. Kontaktujte mě a společně si projdeme, co by bylo pro vás nejvhodnější. Nikdy nevíte, co můžete získat a jaké možnosti se vám otevřou. Lidé nelitují toho, co udělali, ale toho, co mohli a nikdy neudělali. A co uděláte vy?